Ok, listvo, máme 20 hodin 47 minut, nepřesný, neobvyklý, nezakulacený čas, pátek 30. júna 2021. A problém je naprosto jednoduchý. Dneska se má, a doufám, že bude, streamovat Wolfenstein Blade of Agony. Že problém je jasný. Release Duben 30 2021, jak na mod tak na hlavní stránce. Nedodržený zatím. Modeři. Z Realm 67 B BOA. 667. Six, six, to vypadá, že jsou evropský. Takže tohoto dne už uplynulo téměř 21 hodin a nemáme vydáno. A pokud se dělají odložení že těchto těch věcí, tak většinou bývají třeba měsíc dopředu. V horších případech nějak týdny dopředu. Zatím ovšem nic. Proto jsem zvolil metodiku, hej, když už teda tu možnost máme, dáme si talk show. Tak. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, kdy se streamoval Blade of Agony. Což vám můžu říct úplně přesně, protože můj Facebook má archivní systém. Takže když napíšu Blade of Agony, tak poprvé. Streamování Blade of Agony proběhlo v přátelé v roce 2016. To bylo před pěti lety, no dobře, dejme spíš před čtyřma, protože to bylo svoji ludologický video, jsem udělal 26. 20. prosince 2016, takže samotný stream byl, dejme tomu měsíc předtím, takže jako ještě to tak úplně nebude. Takže můžeme říct zaokrouhleně, velmi hrubě, že od prvního streamování uběhlo pět let, samozřejmě streamoval jsem pak kapitolu 1 a kapitolu 2, což bylo v roce 2017, tuším, jo, mám to tady, finále druhý kapitol byly, byly do Fagony je zde. 27. červen 2017, takže v skutku jsme čekali na holy moly mucklesy, faklsi, na kapitolu 3, čtyři roky. To je neuvěřitelný, protože kapitola 2 ke kapitole 1 vyšla rok, jak to tady vidím. A na finále si dali čtyři roky práci. Je pravda, je pravda, že se věnovali předělání kapitoly 2 a kapitoly 1, což znamená, že to je, je kompletně zremastrovaný a proto to chci streamovat taktéž hnedka od první kapitoly, ne přeskočit jedničku, dvojku, protože obě dvě měly předělat s tím, že jestli si pamatujete, tak dvojka měla velký problémy palanční a level design byl pak už docela padli na palici, protože tam rvali v té druhé kapitole strašně moc. Ale opravdu strašně moc stealthu. A stealth patří do her, kde ten stealth dává smysl, ale tohle je Wolfenstein. jakože postavený na source GZ Doom. Takže na Doomu. Stealth Doom hře, nebo ve Wolfenstein hře. I když byl třeba ve Wolfensteinu 2009 zajímavý, zábavný, tak tady v tom konkrétním, což by měla být čistokrevná key hunting, door hunting, FPS hra. Ne. Eh. Čili pořád stojím za tím, že toho, co jsem dosud hrál, tak ta první kapitola je nejlepší, druhý kapitola je výborný konec a ty ne sekvence a ty bonusové mise na měsíci jsou no dejme tomu, no uvidíme, jestli si vzpomenu, jak jsem se k ním dostal e, před těma lety a jestli se tam dostanu zase, ale to určitě by se dneska nestihlo, protože to je kapitola 2. A vývojáři momentálně slibují, že Blade of Agony by vám mělo zabrat 15 až 20 hodin ve své finalizované verzi, což je slušný a udělám si z toho krátkou streamovací sérii, protože vždycky, když se streamuje Doom mod, na mě to extrémně baví. A já budu tady pravidelně f 5 ty jejich stránky a otvírat download tlačítko. Jo, 404 article not found. To je její hlavní stránka, teď zkusím Blade of Agony. Mod Double stránku. 12. dubna uveřejnili release datum. 30. dubna, to je 18 dní dozadu. Takže evidentně věděli, že už to stíhají, protože to dali před 18 dny, což jsou 2 týdny a 4 dny. Takže kde, povídám, kde je problém. Mimochodem, mají tady otisky, jak na jejich stránce, tak na Mod Double stránce, že skoré o nich napsalo článek, jako náš časopis, skore V češtině. A je to tak a vyjádřili k tomu slušný nadšení, což se dá pochopit, protože Blade of Agony je nadšenecká záležitost pro nadšence a mělo by o tom vidět co nejvíc lidí, protože tenhle ten mod je dělaný opravdu s vervou. New Order, Old Pipe mají dobrý stav. Eh! Eh! Vždycky nesnáším, když číslost v stělečkách je nataktována. nataktovaná cel sekvence, která se musí použít. Takhle, v New Orderu se určitě používat nemusela, v Old Pipe myslím, že se musela jeden čas používat. A jak tady někdo psal, uh, Vixarion tady psal, Stealth Version to of Ta byla tak byl udělaná, že všechny remastery a upravovací produkty, eh, projekty, i hry, tu mi si dali pryč. Jestli je stále aktuální, že mi se tady Archim Judas Stark Bagger, co mám na Waterfield a ne Tomáš, Slaví. Mám, tohle už mám, tohle už mám. V podstatě, co schání jsou teďka záznamy streamů. Jako je. Konany už jsem poz, pozbíral všechny, ve Stellaris mám ohromné díry a Hearts of Iron už myslím, že mám taky všechny. O, to, to jsou ty věci, co byly před založením streamovacího kanálu, ty se byl schánějí. No. Co se streamu týče, protože Odyssey neukládá více jak 4 GB velký video po kompresi. Takže asi tak. Každopádně, když tady máme teďka tu chvíli na bavení se tohle v s tom rozhraní, všimněte si, že se teďka dívám trošičku jinak na ten levý monitor, střední a pravej. Jak už jsem říkal několikrát, mám teďka celý rozhra rozhraní už na ramenech. To znamená, si monitory můžu polohovat v podstatě kamkoliv že webkamera má teďka svůj vlastní stojan zde, se kterým si taky můžu hýbat. Já si to vlastně teoreticky můžu dát i k sobě dolů na stůl, ale tohle za, to zatím dělat nebudu. Takže jo, takhle to bylo story of Blade of Agony, ale o čem bych se chtěl bavit, když už... A koťa si tady, é, dlouho to nebyl. Tak, tobě jsem si říkal, že se stavím, protože ti e, dlužím prašule za ty 3D tisky a výrobky. Tady jsem si právě ještě nevyzvednul. Okidouk. Já, ah, řeben mi spadnul. Ne, do čeho si chci dneska kopnout, když teda máme teďka možnost. Čá, lidi. <laughs> do, čeho máme, má možnost si teďka kopnout, je jednoznačně. Co to sakra? U masivní Lokiho prdele je Lighthouse. Like to, co tady píše Lutherus, je aprílový vtip. A jestli si myslíš, že mu to někdo... Jestli mu to, někdo, jestli mu to někdo uvěří, tak jste stupid. Na jejich hlavní stránce je to dokonce udělané jako April's Full set napsaný, takže... A, ah, Fixus je tady, už na Nevážně, co to je? E, kdo to posílal? Verde, Fix, Sef, někdo z vás posílal ten... To joke video o tom, nebo to byl vampirák? Někdo mi poslal, ne, Floyd mi to poslal, Floyd mi to poslal, je zde přítomen, nevím, dneska asi ne. Premiéra Lighthouse v jedné minutě. Vyvezmete šest degenerátů. Jeden, který ho z nich nesnáším nejvíc, přijede dokonce v kamaru s spz za kterou bych ho plesknul čurákem. A... Ne, co to má být? Jak jsem to pochopil já, tak to má být reality show, protože samozřejmě, pořád se tomu snad ještě dneska říká. Během pandemie, mimochodem, jo? Reality show. Z influencer, jak píšete, jo? Z TikToku. Kdo v jeho nádychovém stylu si myslí, že to je dobré, dobré nápad udělat? Ten sestřih, ten jednominutový mýmovací sestřih, je nebezpečné zdravotně. Já jsem cítil, jak mi umírají mozkové buňky, jenom co jsem se díval na tu sestry, st co si z toho dělá, prdel. Já viděl ty degeneráty pospole a říkal jsem si: Lidstvo skončí. Lidstvo skončí. Já vám to poflu, já vám to poflu. Jo? A vezměte si, že tohle je parodický sestřih. Tohle to, teď se vám to sem poslal. Tohle to je parodický sestřich. Počkej, fixy, ty jsi viděl celý tři díly i se zvuk... Počkej, počkej, fixy, tak... Tak to ne, tak to ne, tak to ne. Klik. Z, tohohle se nevykroutíš. Takže. Fixy. Dajíš. Pověs nám. Dajíš. Što je to Lighthouse? Já si tady jenom přetáhnu své zbylé písničky do mé flašky do auta a hned se vám budu věnovat. Protože tak. Já Hele... znám koncept věcí jako Big Brother, vyvolení. a tyhle kopie těch západních show, kde my, my chceme udělat ty naše stupní společnosti produkční, říkají, my to umíme taky, ale horší. Hele... What, what this? A, a, a fit takové. Uh, Pamatuješ se nikdy, jak se tenkrát vysílala taková ta stará vila? Já nevím, asi to bylo... Asi, já nevím, jestli to bylo vyvolení nebo ne, prostě... Já, já, jsem, já jsem se na to nekoukal, to, to jsou show pro idioty, jo, ale... 2000, no, ty vole, tak jako běželo to všude v televizi a jako hrozně lidí to tenkrát řešilo. Bylo to vyvolení, to bylo... No, vyvolení se to jmenuje. Běželo to asi nějak 2010 nebo nějak... No, to možná asi dřív. Prostě, jí olde. No a nikdo dostal nápad, že, hele... Pojďme vzít TikTok influencery. Jako jo, to byla podmínka a... přímo, že používají tu čínskou špionážní aplikaci, jo? Nebyla to podmínka, nebyla to podmínka. Jsou tam i youtuberi a jsou tam <laughs> hrozně hezký. Tam v prvním díle tak jako vysvětlují, jako co, co dělají. Jako, jo, to tam v sestřihu. Zábavná zábavná videa, zábavná videa, videa zábavná videa, no, videa, vytvá... videa. Ano, ano. Vytvářím zábavná videa. <laughs> No. Tak tam ukážu vole, pár těch videí a říkáš... A teď si... vidíš, jak ty pitomci mm. bez skriptu neumí mluvit jako lidi. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže já jsem si pustil tři, typ, tři, tři díly. Jakoby, že jo, prakticky je to vyvolení 2.0. Akorát si představ prostě tak bandu ta neschopných... Ještě ba bandu neschopných influencerů, který je, tam přeloženo prostě... Přeloženo děcek. Tak, který, hele, jako jejich úkolem... Co, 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 si budeme povídat, u těch slečen je být hezký. Oni jsou úplně vyjebaní v té hlavně. Oni tam ty vole, prostě představ si, jako když prší a no, máš ty, ty vole masáný... ty jejich plastový držky moc extraktivní nepřišly. hele, jako tam nikdo nakouká ale, na jejich obliče. Že? Ale asi, asi je to cílová skupina 14 let, jak to tak vypadá. No, no, nalej mi si čistého na tam nikdo nekouká na, jejich obliče, ale... Tyhle, dobře, uh, to vytvářím zábavná videa. Skutečná záživná reality show by bylo poslat na pracák to by bylo vel, velmi by to by byla sraný. reality že? Velmi sranda. Na farmě. Ale jako je na Před, představ, si, představ si prostě, jak, jak máš na silnicích prostě ty plný jako uh, díry, ty vody. Tak takhle nějak jako zhruba, kdyby si vzal jako lochny? loch, ano, lochny. To je úplně nádherný výraz. To je krásný uh, výraz, no. uh, Prostě představ si tu lochnu, plnou té vody, že má jako ty, ty slečny a ti tý... kluci <laughs> tam v hlavě. Protože já když jsem je chvilku slyšel poslouchat, ty vole, to je... <laughs> Ti začalo kapat na límeček, co? Ty vole. Oh. Ale víš co, mě, mě, úplně zděsilo to, že tohle je prostě normální. Prostě tohle je normál mezi, dejme tomu, eh, 14 lety až 21 lety, ty vole. Jako, to je před... rozpětí a v, hele, když seš ty nežir, tak se počítá každý rok fixy, což mě docela děsí. No právě a mě to teda jako upřímně, a když jsem na to koukal, tak jsem si říkal jako dobrý, tak dělali tam jako challenge. Challenge dělali jako, že třeba oh, v lesi do vany plné ledu, kdo vydrží nejdíl. Koukal jsem se na pevnost bojardy, takovýhle věci byly zajímavější. Ale a na konci vždycky dílu, tak mají lajkový hodnocení. Dávám like tomu. Počkej, oni po opravdu jedou na Čínu social credit systém, jo? Jo, jo. Dávám like tomuhle. Kmen uh, promluvilé. promluvilé. Tomuhle nedávám like. Uh, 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 Jinak ten mistr, mistrka Jumi, jo, mistrka Jumi. Ho, Jumi mas. Jumi why down No to je ten debil s tím kamarem, jenom říká. Ano, ano, tak... S... <laughs> Já se, ne, pokud byste nikdo neviděli... Uh, pokud byste nikdo neviděli na... Hmm, budu jako, pozor, Adam, bojár byla, a, ne, bojár byla, skvělá soutěž. Ne, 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 pokud byste, pokud byste někdo neviděli, kde je Adam Kajumi, tak uh, Adam Kajum je prosím pěkně ten, kdo naspí, naspíval. Uh, vytvořil písničku mm, Všechno je Cyk All Right, nebo něco takový opačky. Já, se já, si ne, to Adam... já můžu lidem jednoduše připomenout, protože se několikrát objevil v regresivních zprávách, protože jeho politické názory <tějí> jsou takové, takový že by mohl kandidovat jako Alexandre Ocasio Cortez. <tějí> jo, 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 všechno je All Right. To je jeho nejznámější písnička, kterou si dobil tady. Písnička! V písnička, tak. Takže to je, to je všechno je olra. Right. Tak tohle je ten chlapec, tak ten tam je a ten spí se ženský teda, už si jako... Jo, protože <laughs> zapadne mezi ně. No, jako všichni. Ne, všichni jako... jsem si, on si nechal rašeliniště na ksichtu, aby ano, nevypadal ano. jako ty holky. Ano, ano, aby, aby ho aspoň rozeznal. Což tak, teda v, co? s tím jeho účesem je teda kombinace, ty vole, že i mě barvo ho to pálí. No mě, mě nejvíc rozesmál jako takový ty... Mě by to fakt zajímalo, kdyby k tím někdo přišel a řekl, ty vole, hele, uh, prosím tě, tamhle venku, tak je potřeba prostě nasekat dříví. Nemáte jinak si čím zatopit. Tak kdo z vás to bude nasekat? ne, daleko lepší reality show, jestli se chtějí blízknout tyhle z ty degeneráti, je Survivor, normálně hru Survivor. Na hele, na uh, na ostrov a ži, zmrdy. Já, já jenom ještě řeknu jako, Uh, abych to nějak uzavřel, tak Like House, pokud si chcete někdo vyloženě ubližovat a pokud se nemáte rádi a chcete nakouknout, by the way, čekal mě to Mikýř, vole, jo, na to je Mikýř, jo? Nebo jestli, jo, jestli už na to nezareagoval. Už si konečně jo? objevil Mikýře. No, pár videí jsem viděl. Konečně. Uh, pokud, takhle, abych to, abych to uzavřel, protože se furt přerušuju, to je normální. Uh, je to vošklivý a fakt docela reálný prostě reálná sonda do přemýšlení a vyjadřování lidí. Ano, proto mezi, už tři díly. Mezi lety 14 až 21 prostě. A já myslím, že 120 strany... 21 už je hodně, to už můžeme mít zbroják. To ne, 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 ne. Fa hele, hele, fakt, že ne. Jako je, je, to, je to fakt smutný, že svým způsobem lidi, co prakticky... Já to řeknu takhle jako hodně blbě. nikdy nečuchli prostě k, dejme tomu reálným mzdě 90% lidí v České republice, tak prostě najednou jako uh, tohle to si myslím jako, že je asi tohle, tamto, jo, dělám zábavná videa, i, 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 i. jo, prostě je, je to fakt smutný a přijde mi, že strašně li, strašně jako Dalších co budou... tady píše zajímavý argument. Jako chtěl bych vidět reakci týpka, co přijde po práci natěšený na prostřeno, že si otevře priv pivku a vidí tam lighthouse a mě běje blu. Jednoduše máš možnost přepnout kanál jako. Ne, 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 jste, ne, jako, co ne, ne, ne se... tady jde o to. Kdo z lidí, co fachaj po, po rychtě se jdou dívat na tohle? Nikdo. Teď ti, říkám, teď ti říkám, to je prostě od 14 do 21 let studenti gymnází, studenti prostě uh, filozofických fakulet a studenti prostě těchhle z těch oborů. To je úplně prostě, je mi naprosto jasný, který, pro který lidi to je, to je jako, jako mířený. Já si nedovedu představit, nedovedu si představit, kdyby tam byl nikdo, kdo, děl... on by ten rád nebyl, ale kdo prostě dělá, dejme tomu, prostě nějaký hodil na se, je, vypadá teda jako chlap, uh, má nějakým způsobem pravicovější názory a třeba, nedej bože, jako by si tam přitáhnul zbraň. Ty vole, já si to nedovedu představit, jak by prostě... <laughs> kluk, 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 chlap, kluk, kluk. <laughs> <laughs> Já ta, ale byl... ta, Tam, jsi, tam viděl prostě ten chat tam mezi nima. Ale jako je to... Ne, on by byl to, ten average enjoyer, že jo? Je to fakt ale smutný, já si prostě nedovedu představit, že by tam, že by tam prostě sřed, sřed seděl, vole, Torex mezi nima, jako. Hm, mm, viking. Co hm. to, to by bylo prostě... Ale ne, z Torex jiný by části... to, Torex by si to nevydržel pět minut, oni by otevřeli hubu a Torex by utek. To, ne, Torex by je zabil. Ten, by, je, Nebo by prostě je zabil všechny. Dvakrát. Ty vole, jeli to ne, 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 jeli to, kdo by byl s těma perfektní? Velký zlý Ty vole, ty bys nich udělal polínka, ty vole, zatopili by si s ním. Bys z nich udělal polínka, vole, a sežen, se, se, vole, by nebyle za sedm dní. ne, jako fakt, fakt je to smutný, fakt je to hrozně moc smutný. A jako jestli tohle tohleto je Víme tomu ukázání, jak, jak, fungují a jak se baví, jak se vyjadřovou především, jak se vyjadřují. To, to, já jsem uděl, to jsem viděl u Rena, kterou teďka na Facebooku to kolovalo před něk mezi několika Rena, mi, že se vytvořil event, že se udělá raid na Lighthouse v no. noci s nokťákama. No. Uh, a já říkám, you have my sword. A... Uh, říkám, to fakt jako... Je, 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 smutný, je smutný, že to je fakt jako reálný reálnej, reálnej uh, reálná sonda do dnešních tých, do dnešních no, Teo te to napsal dobře, jak to asi vzniklo. Executives, čili výkonný řídící v televizi, nemají nejmenší tři, jak dostat skupinu 15 až 25 k, do dosahu televizní reklamy, tak zkouší různé extrémy. Ano. A na kůlu to opravdu tak. není žádná novinka. Cool, prima cool, je zleva doprava totální cringe pro normálního člověka. Ano, ano, ano to je pravda. Třeba replay. <laughs> no. Ne, klidně udělej, jak tady píše Pražák, klidně udělej psychologicko sociologickou analýzu. Když mi napíšeš elaborát, já na to udělám video. Ne, fak, fakt, mě to prostě, fakt, mě, to prostě, mrzí, že... Dnešní... Koča že to má 15 minut od sebe. Do it. Ne, dnešní, it. No, dnešní mi přijde, ale jako sen těch lidí, co jako na to koukají a co jsem tak jako pochopil, že jediný ten sen jako těch lidí, co tam jsou, tak prostě je jako nic neumět, dělat zábavná videa a to je všechno. Vím, že víš co, ty lidi, co to sledují, protože jich je tam šest, že jo, ty, ty po, po, nich svět nezabrečí, ale ty masy, co to sledují, v tom nízkým věkovém rozpětí, jaký jsme stanovili, pravděpodobný, huh, uvědomují si, že lidská společnost po nich eventuálně bude požadovat, aby něco taky jako přidali do té společnosti. Aby měli nějaký řemeslo, nějaký talent, nějaký vzdělání. Aby byli k něčemu. Já to řeknu úplně jednoduše. Já uh, mám za sebou v životě už dvě práce. A... No, což je hodně rychlý na 21 let fixy. A uh, tak, živokův. Což teda musím říct, jako, real talk, jako... Ne, já myslel, ty, ty, měslel... ty, ty jsi to, já to nemyslel, jako, že haha, lítáš mezi prácem, ale jako, ty vole, už měl dvě práce a jasně, tu první ti zrušil kův, to víme. No jasně, ale jako, tu by, ono jsem teda spokojenější, víc, něnější práce, než u té bývalé, jako, musím říct, že... Dobře, odečteme o... to vstávání ve čtyři. No ano, to, to, je jediný nahovno, To je fakt jediný na ale jako kolektiv a celkové to fungování se chce jako... Za to jsem fakt rád. Takže jako jenom taková jako malá poznámka, že jsem víc spokojenější ty asi druhý práci. Ale říkám jako, uh, já si nedovedu představit, že furt lidi musí počítat s tím, že doteď prostě v těch pracích, co teď oni dělají, tak jsou lidi prostě na 30 let a výš. Mám prostě v práci, jako já si v práci rozumím s jedním kontrolujeme vozby. A to prostě, to je věk Hantra hmm? A jako fa fakt si prostě rozumíme, bavíme se o Gunstaffu, bavíme se o Dapolis, prostě o všem. No, konzervativní a, člověk, no. A, a jako nedovedu si představit, že na tu mojí pozici, na který já jsem, by do toho, do toho placu přišel někdo prostě, kdo je fakt napumpovaný tímhle s těma influencerama, tímhle s těma TikTokama, a já si to nedovedu představit jako co by tam v té kanceláři dělal, jako o čem by se tam s lidma bavil. Hele, hele jako Teo te, tady má story. Bývalá službačka moderovala na kůlu jed, eh, jednak takový neváhy a toč, akorát s klipama z internetu, jo to vím, to se myslím, no, to je jedno. E, tyhle pamatoj si hrubeše a neváhy a toč, já jo. Jednak pořád o, jo. o, o areálech včere. Prostě den lyžovala, kamera mezi tím točila Est, Establishment, pak dva stand a jak je to super, a anketa další míře, jak je to super. A byl to každý díl, vydržel to jednu zimu, takže mi fakt nepřechodí na kůlu říkat, co na, na kůlu zniká teď. Hm? Pokračuj, Fuchs. Takže jako fakt si nevím, představit prostě, až, aby tam jako přišlo, uh, ty vole, oproti v kanceláři, oproti v kanceláři, tak uh, The Highest Order, tak jemu tam hraje, ty vole, Linet Skinner. Creedence Water a takovýhle písničky. Jako já si nedovedu představit, že bych si tam v kanceláři s otevřenýma dveřma do celého patra i, oteři, i do otevřených dveří The Highest Order, co tam prostě sedí v kanceláři, že bych tam ty vole pustil všechno je cajk, všechno je all right. Já si to nedovedu Kámo. představit. Jako v tomhle to mě to prostě hrozně děsí, že Až lidi, tyhle ty lidi fakt budou potřebovat najít prostě práci a řekněme si to na rovinu, prostě nej, jako nejde to prostě v dnešním životě bez práce, to prostě nejde, peníze jsou potřeba. Že až oni si budou najít práci, tak se budou v, tý, v těch firmách nebo v těch společnostech chovat takhle. To prostě nejde. Dokud tam budou lidi, co jsou prostě 30 let až víš, a že tam jako kurva dlouho budou, tak ty, tyhle si lidi těch 14 až 21 let, co se chovají prostě takhle, tak nemají šanci tam uspět prostě. To, jako to, je, to je fakt hrozný. A tím rychlosti přecházíme na téma znovu zavedení povinné vojenské služby. <laughs> to já bych třeba nezaváděl upřímně. To zase jako to, že máš svým způsobem jako volnost a vibraci, tak pro mě... Ne, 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 pohled... já nemyslel povinnou, já myslel jako odvody aspoň. Ne, a ani takhle, hle, ani tak. Já jsem rád, že prostě u armády jsou lidi, co chtějí do té armády jít. A že to prostě není, že jako uh, do té armády musíš. Protože víme prostě, jak to bylo, že, la, že jo, československý tý, lidový armády prostě, že si musel. Lidi prostě řešili modrý knížky, lámali si ruce zbytečně, vole. Potom, když už tam teda tak tam jako byly šikany, bylo a strašně A tak to bylo za že jo? No, ano, ano, ale i tak prostě fakt jsem rád, že prostě naše armáda tak je prestižní, je sice malá, máme co 21 nebo 26 profesionálních tisíc vojáků a je to fakt super, že prostě, že jsou tam všichni jako dobrovolníci, co to prostě chtějí dělat srdcem. Že to prostě není, že ty vole, já tam musím být, no tak tady si to odkroutím. To, že vole, flagnu všechny na tom, pak mě sice ty vole seřve jako tisíc instruktorů, ale i tak prostě je to úplně zbytečný. Tak, takže jako to je můj názor, to je osobně můj názor, že prostě jako povinnou službu jako fakt ne. No a jak si to... srovnat ty haranty teda ale? Uh, já si myslím, že prostě srovná život. Srovna... myslíš, že srovná čas? Myslím si, že je srovná život a čas. Myslím si, že je srovná jejich první práce. co čím víc je bude, tím budou udávat směr celé společnosti. Mm, to si zase takhle. Uh, myslím si, že to, myslím si, že ještě naštěstí, naštěstí, jsou prostě lidi, že to není jako vyloženě veškerý, že prostě nemáš věk 14 až do 20, že prostě nemáš tenhle smysl jako s, o, myšlení. Že to, nesou, že to není všichni, že to je prostě určitá část. Určit... <laughs> Pak je tady koťasové řešení, který radši číst nebudu. Ano, ano. ano. Uh, že Ale tam je, je tam prostě... zábavný park pro celou rodinu, ukazoval jsem to na mapě že že, že, tam je, že tam je prostě nějakým způsobem jako jenom část a že furt existují, když to tak řeknu, hrozně blbě, ale ono je to pravda, normální lidi, co prostě jako ví, jako, že hele, sorry, ale takhle prostě jako v tom, tom jako životě úplně a že v tom, v tom životě to úplně nejde takhle. Takže proto naštěstí je to jako určitá část ještě těch normálnějších lidí, ale fakt si myslím, že co je nejvíc rovná tak je první práce. A uh, co je potom srovná dál, tak musí být svým způsobem rodičenou. A přirozený prostě přirozený vývoj. Bohužel, jako je to... Je to no je Takhle, to... já tě přenesu na přehled toho, kde se to nestalo a podívejme se na současný Spojené stát a mladou generaci. Tam neboli tak prostě ty non-lidi, co žijou na Twitteru. Mm, to, to, tam to je, je ale... přesně ono. Oni jsou cloud chaseři, no... jejich mm. smysl života je dostávat lajky a retweety protože ne, ale influencujou. Jako ono takové, ono jako mm, problém prostě dnešní doby je a čím dál tím víc prostě jako politická korektnost a všechno okolo ní, jako jo. Co, jako stejně tak, úplně stejně tak, jako cenzura a 90% věcí to jako... No to o té politické stránce... Se... <hým> Tohle to chápu jako stupidní show, ale fixy, jsou tam, ty jsi viděl, dobře, tři epizody, ale už by si mohl udělat v obrázek. Jsou tam nějaký podprahovky, které si všim, že by byly jako směřo, měli směřovat ty děcka, co to sledují do jistého myšlení? Ne. Aspoň, že tak. No ale je to debilní samo o sobě, že jo. Protože, že jo, v Americe už máš jako propaganda videa součástí výchovy. A propaganda učitele. Tak jako učitele to víme, vždycky to bylo, vždycky a všude. A A hrozně mě prostě. mrzí, Bobby byl teďka na přednášce, teďka asi měsíc dozadu, kde byl. Bobby studuje, neřeknu konkrétně univerzitu, ale řeknu v Pardubicích, A přednášku tam měl nějaký slovenský profesor, který vyloženě lhal, jakože brutálně vyloženě lhal. Mm. Vzal si na hubu Query, vzal si na hubu americkou politiku. Nejhorší věc na světě byl samozřejmě Donald, že jo, a všechno tohle, to. A Bobby mi to tak jako citoval, my, my to snad kecali, jsme jeli spolu v autě, takže mi to vylíčil fakt jako do detailů. A proj to bylo zaznamenaný, ale není to nikde veřejně, takže já to nemůžu vzít a rozcupovat. Že jestli, jestli někdo, kdo ví, kdo studuje v Pardubicích, po koho jde, já, já konkrétně, Bobby mi dal facebookový profil toho, toho slovenského profesora tam a vůbec nebyl challenge nutej na ty jeho lži. Říká Bobby, bylo tam pár jako znaků rezistence, ale on je doslova umarxistoval, jako umlčel. A tak jako to je problém doteď, to prostě jakož... Já vím, vy jste měli, že v Plzni tu ultrakřesťanskou no, češtinářku, ale víš co, tam... ta, ta, ta na, nemá... She has no power. To je the church has no, no power, ale marxisti na druhou stranu mají. No, jenomže ono to je... Ale to je celkový problém, jako vždycky budou jako ve škole učitele, jako co prostě přináší svoje personální... O myšlenky a své personální přesvědčení a budu to prostě tlout do hlavy studentům. Jako. To je úplně normální, jako bohužel, bohužel. Stejně tak, stejně tak jako v turně dalších profesí, prostě lidi jako this i the teď trial, který byl, který samozřejmě jo, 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 Velmi opatrně, fixy, velmi opatrně. Který, který prostě dopadnul tak, jak musel dopadnout, a teď prostě. se čeká na odvolání, o kterém se bavit tak. nebude nikdo, protože ano, to ano. bude smetený pod Kubereček. Ano. Tak, prostě dopadnout tak jak musel dopadnout. No a to, že jako reálná, nějakým způsobem justice, prostě to. No. Protože se řekla, hm, když to nedopadne tak jak my chceme, tak vám spálíme město. Čumí. Tak to dopadlo to... přesně tak jak chtějí. respektive u některých to dokonce bylo tak, že to dopadlo jak míň než tak jak chtěli, že to mělo dopadnout ještě tvrději. Ano, ano. A hrozně se mi líbí, že teď jako je hrozný trend, tak prostě jako vyzdvihovat veškerou, jakoukoliv malinkou chybu, který něko nějaký policista v Americe udělá. To jsem jako, to je fakt úžasný. Jako, ty vole... Jako to s tím nožem snad ani zmiňovat nemusíme, protože no. tam je kompletně ospravedlněný, ale ty lidi, jako největší, největší hráška, co by to tam je byla od té komunistické představitelky, samozřejmě, že je úplně běžný pro děti, aby si hráli s ostrýma nožema. Ano, ano, to bylo hrozně fony. Mně se, já jsem si to, to já jsem si to, já jsem, si to, uh, mm, já jsem si to uložil. A mně se hrozně líbil tenhle ten obrázek, já si ho najdu. Já ho pošli tak. do chatu, protože za to nezodpoví. A! Mně se, se, jako tohle co se mi jako hrozně líbilo, že fakt, ale je to bohužel smutný, mm -hmm. že tohle je reálný v dnešní době, ale jakože fakt hodně Dobrý, to můžeš reální. dát do četu, to není kontroverzní. A docela, docela, docela mě s způsobem mrzí to, že jestli základ bude pokračovat dál, tak jako kdo tu práci potom bude dělat. A no ta to máš bohužel... to samý, jak, jak říkal Donat, že jo? S tou policajtkou, co si spletla tej a pistoli. Hmm. Hmm. S, jako ulevíte na tréninku, tohle se vám stane, když nebudou vycvičeny, protože výcvik stojí. Tak tady máte? Bum, jo? Přišla o práci, ne, ne, nebudeme mít jak živit rodinu, jestli nějakou má a je to její vina, ale zároveň je to vina systému, který jste okradli o peníze, který by jí dodal schopnost z kurva si dvě věci, co vypadají jako pistole, ale každá funguje jinak. Je, je, je pravda, že Dougnan, co na to dělal to video, tak tam jako fakt bylo, že vidět Ta, tam na ním, byl, že jako... tam něm, na něm bylo vidět, že, že, jako absolutně je done with this shit. Jo, jo, to jako na něm to bylo vidět, no, jako hlavně myslím si, že uh tu, tu na jako dalších prostě reálných policajtů, co jsem jako tak, já jsem asi v, ty vole, v pěti, v pěti jsem v skupinách na Facebooku jako blue a co jsem tam jako tak nějak jako viděl uh, příspěvky a celkově jako co se tam jako lidi bavili, tak prostě tam fakt jako ty reální policajti, co prostě to dělají srdcem a duší jako v té Americe a dělají to třeba 10, 12 let, tak prostě odcházejí jako fakt končí a ří, jako říkají, že jako prostě tohle to nemají zapotřebí, jako jo. Že chtějí samozřejmě jako největší prostě, co je prostě největší, že jo, právě takový policajta je to, že prostě slouží té komunitě a vidí, že prostě ta komunita si toho cení a prostě uh, jí to není ho stejný, tak? No jasně, a jako... protože když jsi ve službě a když jsi pro ten donut, prostě do toho donut shopu, tak tě tam všichni zdraví čau a jak dneska a to. Tak, tak, přesně, přesně. Jo, prostě občas se někdo koupí kafe, občas si prostě někdo něco koupí. Nebo se prostě jenom zeptá, jak, nebo to bylo hrozně hezký, uh, tovo, inicializoval to, uh, jak se jmenuje, tyhle ten policajt byl na Free Ranch American podcastu a všichni jsou pletou s Angry Copsem, s Richard Já si vzpomenu, já si vzpomenu na jméno. Tak uh, taky bývalý policajt a ten inicioval to, že prostě máš takový kartičky a tam je <laughs> jenom prostě černý kartičky, tenká modrá linie a jediný text, co tam je, je díky, že za, to, že, za to, jako, že jste tady pro nás, jako prostě jenom díky. Takový, a už takový to, že... soft aktivismus. Tak, jako prostě jenom malou černou kartičku s tenkou modrou liní, uh, Mike the Cop, by the way se jmenuje, Mike, Mike, Mike the, the, Cop. cop jo. Uh, činí jsou patou. Tak toho já znám, ale mi to nedošlo netka. Tak, uh ten právě inicioval tyhle sty, uh, jak se u nás se to jmenuje nějak ty vole, Back the Blue, nebo nějak takhle se jmenuje jako ta jo, iniciativa. Back the Blue znám. To a uh, prostě jenom jako malinká kartička černá, tenká modrá linie a prostě jenom děkuju. A už jenom to, že prostě jen tak někdo náhodnej cizí prostě přijde k toho policajtovi na ty 24 a prostě dá mu tuhle z kartičku, jenom jako děkuju, že za to jako, že tady jsi tak jako už, už to prostě je v, jako pro toho policajta samozřejmě nějakým způsobem, jako ni, nikdo nechce, nikdo nechce prostě to, aby uh, přišel do práce, ať, ať už děláte práci jakoukoliv, aby přišel do práce a jediný, co prostě je, tak jako nenávidí tě, chcípni, nesnášíme tě, prostě ne jako seš k ničemu, jo, to, jako fakt, jako to úplně nepřidává tomu. A ještě navíc ještě je takováhle práce, takováhle práce, jak, jako jaká to má, jaká to je, což jako celkové IZS jako by, no, to by se To by mohlo vyprávět, takhle to řeknu. To by to bychom se dostali ještě do úplně jiného rabbit, -holu, do, no, lepší, rabbit hole, do asi lepšího. jako, myslíš třeba, jak si naše vláda, jo, cení IZSK, jo, Chci No, třeba... a celkových hmm. celkově jich patů a tak dále, a tak dále. Uh, já tady ještě hodím jeden ten a to bude asi poslední, co, co tady hodím. Já se zda musím odzoomovat. Uh, co tady hodím? Uh, tohle to už jsem, tohle to jsem asi dvakrát nebo třikrát, když to jako bylo fakt špatné, tak jsem to dal na, na ty Instagramy. Uh, jako, já, já, já do Mighty Influencer. Mighty infixencer. Uh, inf tak tohle, se mi teda, tohle je Ten tohle stojí, jako situace mi teda taky strašně líbí. to je A... to sign up for, nebo? Jo, jo, to je přesně ono. Takže to, jako mě z části jako taky mrzí, že prostě v dnešní době je prostě in ty vole si říct, jo ty vole, zamíte všechny policajty, ty vole a všichni lidé skončí. To tak. Je to smutný. Je to a proč myslíš, že těm organizacím, co tohle říká, říkám, že jsou teroristické organizace? To doslova vyjadřují teror. A jako to je, to ale přijde mi, že prostě v dnešní době, už jsme asi zmiňovali několikrát, tak jako jsou obrovský, bobrský problém, prostě masivní problém jsou jako, média a začínám se toho všímat čím dál tím víc. Jako. Jo, dneska uh, to bylo úžasný, viděl jsi se seznám, co dneska vymyslel. Já, já jsem na to nekoukal, ale... Už, už se nevymýšlej nový mutace, už se vymyslí kombinace už těch stávajících. Hrajeme uh, kombinatroniku fixy. No jsem. <laughs> <laughs> Ale mně to mě přišlo jako třeba přesně, přesně tohle, uh, ať, jako, ať, už teďko jako s, tou, mm, s policií v Americe, nebo to je fakt jako dnešní trend médií, jak někdo něco udělá, tak prostě ty vole všude všechny titulky, všechno musí být o něm. Teď ještě úplně nejlíp jako projít dalších tři tisíce historií, kdy ještě jako mohl něco udělat. Jo. A prostě spát, Spát to, ty vole, v každý ty vole zprávě, headliny, všem to prostě spát to tam, aby se lidi klikli. Prostě hrozný. Fakt hrozný. Jako. To je dobrá poznámka, protože všimni si, když někdo někoho nesnáší, tak dneska je ta technologie na takový úrovni, že on prostě začne hrabat ten sráč, co ho chce zničit. A vždycky si najde něco sebe menšího a pak trošičku zalže, trošičku pohne pravdu a demonizace je na světě. Jo, jo, přesně tak. No. Jo, Te... já k tomu ještě dodám, dneska jsem zjistil, bylo mi uvědoměno, dneska jsem se stal na kovárně, že na Facebooku, samozřejmě, to je český, český Twitter je Facebook, to, uh, u nás je daleko horší Facebook než Twitter, v Americe je to v obráceně. Tak ve skupině uh, Nožířské peklo dali Jeldusův dva roky starý nůž a totálně ho tam zajebávají, protože to je kabár, mariňácký kabár, ale hmm. zákazník to chtěl ve dřevu. Rukojeť, mm. ne v, v té poligumě. Mm -hmm. A tyhle totálně to tam rozjíždí. ještě focený na starý Siemens. A, ty... a ten, kdo to tam dal, je můj hater, který říká mediátor, mediátor. mediátor. Takže Sofťáček vlez do nožířské skupiny, dal tam věc člověka, který to dělal bez mě a je to hejt na mě. Chápeš to? Mm, tak to je hardcore. To, to je takový seven-head idiot, co to tam dal. Mm. No, Nartos, to je tvůj ten kabar, ten dřevěnej. Tak najdi si to, najdi si to na Facebooku v nožířském pekle. A řekni, že, že jsi to webinal ty takhle, jak jsi to chtěl. A všichni drží píču, protože nikdo, to je skupina, kde nikdo z Tarku není. Jo. Na Airsoftu Tark člověka najdeš, co sleduje Tark. Na zbraních samozřejmě, na historii taky. Ale v nožířství noží je prostě ne, protože nikdo, kdo je nožíř, nikdy nepsal na věci z Kovárny. Jo. Občas tam, že jo, rozbil jsem žilku lidem, co jsou LH fašisti, což jsem udělal správně pro LH fašisti, jsou skam šarmýskej komunity absolutní a pseudohistorici. Každopádně, tohle mě dostalo. No, Abych pochopil, že jo, to nožířské peklo je něco jako Airsoftová databáze zala, ale hmm. pro nože. Hmm. Jo. Hmm. Prostě to jsou stránky, které vznikají, aby útočili na lidi, nebo hmm. na produkty. Jako, jo, některé jsou absolutně strašné a zasměješ se, je to něco jako uh, opak stránky, tuning, není zločin, jak se to tuningový tuningový peklo, taky něco takového, ty prostě vidíš ty golfy s těma podřezanýma podvěhama, dvacítkový kola, vole, sražený k zemi, vole, že to pomalu nasává prach ze silnice a prostě uh, jo. Já se tomu můžu zasmát, ale ty vole, kdybych provzal stránku, která čistě existuje na základě toho, že si na něco stěžuješ. Že to není perfektní, protože každý nějak začínal. To je str strašný. A ano, okapová trubka místo výfuku je taky součástí. Blacklist Fonota, hluboká otázka, co když tahle senzor názor a směřování stále nic nového a děje se to roka staletí. No, podle Juryho Bezmenova se to děje už od 80. a 90. let a zatím to odpovídá jeho vzdělávání ohledně ovládání a budování Respektive toho social engineeringu, když si přečtete, nebo poslechnete jeho přednášky, které jsou možná ještě na YouTube, nebo už je YouTube smazal, protože je docela odhaluje, jak se, jak se chová, že jo. Demoralizace, normalizace, všechno tohle to. Takže Nonartos, to je jeho kabár. No okay. jsem nevěděl, že to bylo pro něj, protože že jo, jsou tam skutečný jména lidí. Vem ho na grilovačku, zdova ho nafotím. Jo? Protože co, Imagine, že jsi člověk, který je tak blbej. Protože on, ještě jedna věc tomu, jo. On nevzal odkaz z kovárny, kde ten kabar je nafocenej, aby, ho, aby se lidi dostali na kovárnu. Ne. On stáhnul ty fotky a naploudoval je tam jako svoje. Ještě hmm. takhle to udělal ten sráč, jo. Hmm. Čili nikdo neví, od koho to je. A svět to, že jsem to vyrobil já a že je to strašný. Z Jeldu se, jsme to dneska totálně vytlemili, protože ty vole, já jsem ani, možná jsem přibuchával, no, do hrubýho výkovku. Obouruční obouručním palicí, protože tyhle lidi o tom řemeslu nevědí ani hovno. A nevědí, co to, to, to podle anglický kovařiny je striker, a ne ten, co má tu obouručnou palici a přibouchává ty složitý materiály, aby se dostali do formy, protože jednou ručkou bys to koval třikrát tak dlouho. E! E! No, ukradne fotky! Prohlásí to za moji práci, když to já ten meč, já ten nuž, Vím, že jsem ho nebrousil, nespasovával, možná jsem ho rozkovával. Což... Jako výkovek nikdy neuvádíš na no, kovářské stránce, protože ty jsi to viděl fix, jak vypadá výkovek, to je hrubá, bahnitá tyč, železa. Mm. Takže asi tak. A rozjel tam o tom, pojďte hejtovat tohle člověka, protože... A ještě tam o mě napsal, že jsem uh, herec, kritik, střeladěl, všechno, všechno prostě, co nesnáší na mě, o mě řekl, že já, já většina těch věcí jsem. No ale dobře. <laughs> ano, antický buchar to je striker. <laughs> Normální den v jo, to Já myslím, že oni, oni jsou tak rozbitý, že dodnes mě tam probírají. I když jsem video s Airsoftovým dělal pět let. Jako Airsoftová komunita to je whole new level, jako přímě. No, proto si z nich strašně rád dělám prdel na každý příležitosti. Ale jo, byl to Sovťák, co to tam dal. Jeldu mi ho ukázal a v momentě, co začal zmiňovat mediátor, tak jsme byli doma. <laughs> <laughs> to je argument číslo jedna, když poznáš, že někdo zaseklej v minulosti a jde... <laughs> <laughs> jo, ty vole, to, to ten s opicí, vole, ver mediátor. Jo, jak se jít s opicí, ver banana. No to je ono, ver, ver mediátor. Banana. Jděte ver mediátor. za tím čurákem, co nám ukrad peníze. Tečka. Ale tak, jako ve se tady dej jako klarifikaci, jak to teda jako bylo, jako že hele, neleste za mnou za, me, za mediátorem, protože... Ale ty vole, to už jsem udělal tolikrát. Evidentně jsou tady furt nějaký novější lidi, tak... Je. Tak, tak já to je. řeknu ještě jednou. My být jen herec. My být jen poradce. Všechno být vinc. On být scénárista, on být producent. On být ten, kdo napsat jméno své na všechno. On být ten, co schrábnut prachy a utéct. Tečka být. O, a tam je hlavně důležitý, on být ten, co nás vyházet a lhát o nás. Říct, já říct to velmi opicky. On být v trapu, asi tak. No. Nobody will get it. Přesně tak to. Jo, těch 90 tisíc už ty lidi zpátky prostě neuvidějí. Takže... Tak, to by bylo k mediátoru. Stefanko říká, reálně tebe se probírá v naší Airsoft komitě jenom v dobrém. No dobře, ale to je třeba vaše osobní uzavřená komunita, která o mě víc, ví víc, než nějaká banda pepíků na Fletvice. Jako já si osobně myslím. Ha, já jsem ztratil myš. Takže to je z jedné části, části, jako, jestli to nikdy vznikne. <laughs> Lighthouse retro. jestli to nikdy vznikne, tak bude hrozně vtipný, protože když si třeba vezmeš, tak co se týče jako anglických gankanálů, gun kanálů, tak když si třeba jeden z, druhýho jeden z druhého udělej prdel, tak to většinou jako ta komunita vezme jako jo, ty vole, dobrý, OK, OK, tak čekáme na revenge od toho druhého, jako jo. A hmm. vy třeba Polenar, který prostě udělal sérii prostě, já nevím, jestli devět, 9 jako gun kanálů tam bylo nebo kolik, tak z nich udělal, že jo, famous gun parody channel, jsem nějak no, no, takový. to no, no. bylo, že jo, byl tam Zero, byl tam... Uh... Vteřinku, Blade of Agony Slab. no teď jsem kliknul na download verze 3, stahuje to verzi 2. Má! Takže ještě Moj. ne. Já to hlídám, Neboj nebojte, když mluví fix, já to hlídám. Pokračuj. Gun Takže, parodii. Tam, tam to jako, tamto v té anglické komunitě mi přijde, že to je prostě, že to je tak nějak jako v, po, v pohodě. Ale z jiné části, jestli to nikdy vznikne, to naše, co plánujeme, jako takový ty rádoby skity s chantichkama a jako s dalšíma ještě protagonistama, tak ty vole... Já si, já si, mě fakt zajímají upřímně ty komentáře, co potom jako k tomu budou, protože nebude, já si myslím, že prostě český, ale to, to už je prostě natura česků, že český prostě do pepik a nedovede jako pochopit, jako co to je uh, parodia, co to je komedie jako taková. A z si, já se fakt z asi jako těším na ty příspěvky, co pak budou jako ve skupinách jako střelectví. A vždycky, ty, ne, ne, my budeme hledat ty argumenty, které něco znamenají, protože jako když ti Pepíček, ty vole, já furt vidím toho idiota, co hned co si dodělal zbroje, jak začal dělat kurzy, ty vole. Tom. <tězval> no, v té poslední stranici, to jsem se mi jsem to město tam doprve, jako kostelec. <tězval> jo, to, to je asi největší hrdina. Máš do absolutně nulový zkušenosti, papíry, papíry máš týdny na, budu dělat kurzy, všechny je to naučím. Jako, co tady píše Vlad, tak ano, to je přesně ono no, Angličeni ví, že to parodie jsou for content, ale u nás prostě každý blbec si, prostě každý pepík si to vezme, uuu, uh, to je na mě, <kluz> A potom, vole, se, já se říkám, já... říkám, teďka je rok 2021 na fixy, docela se cítím blbě pro ty kluky, co dělali ty, víš, ty airsoftové recenze, ty mrňavý kluky, když ještě já jsem dělal ty airsoftové recenze, to musí by dospělý chlapi už dneska totiž. Je si víc, co? Je, ano, je, no. <laughs> Jakým to bylo roce, kdy to točili ty dvě, dva kluči, který evidentně se inspirovali od bas recenzí mate? Co myslíš, koliminátor? Ano, halogenový, kol... no, jo. halogenový koliminátor, ty vole dva, dva patnáct? No, nějak 2.15. No, začal no. jsem točit 2.13, že jo. No, to rok potom 2, se objevili 2.15, ty... 2.14. 2.15, 2.14. Dvě, tři videa. Kluč, klučinové asi 14-15 let toho času. No. Těm bylo tak 13. Určitě oni byli 12. možná starší, jak ty toho času. To ne. To ne. To ne. To je 2, ne, 15, takže plus 6, no určitě jim bude přes 20. No teď už jo, teď už jo. No to bude přes 20 celkem jeden rok, ale tak ono to nebude tak daleko od pravdy. Te, no za chvilku už bude ty vole 22. Ale... Nechceme. <laughs> ne ale jako je to, je to funy, no, halagonový kulminátor, to je pravda. Ale jako, hele, já nemám nic proti těm lidem, co prostě v určitým, v určitým věku prostě mají jako takový ty, že řeknu jako takový ty hate prostě věci a pak dej move on, jo? Že prostě a pak okay, se řeknu on ty vole. Mezi tím Gangster 88242, sedm let konstantního no, hejtu na tak. No, k tomu jsem se chtěl dostat. Aha, tak jo, to a, pokrač... a, A že, prostě jako pokračuju dál a pak si ty vole řeknu jako ty vole, jsem byl kretén, bože. Jo a ne, prostě neřeší to prostě jako, a jako ono postupně jako je to fakt blbý, ale čem dál tím víc člověk sa, stárne tak fakt zjišťuješ, že jako fakt tyhle ty hádky na internetu prostě to nemá a tak smysl. Smysl. v životě jsem se s Nemá na to nemá, smysl. Jo. Proto já z části nechápu, proč jako kolikrát, když vidím některé své přátelé z Facebooku, tak když se jako snaží s někým jako argumentovat na novinky CZ, aktuálně CZ, prostě jako A řekl si, proč to děláš? Proč? to nemá smysl, vole. Stop! Nikolosti, stop! Ní, ní, nikoho stejně nepřesvědčí, že akorát si ty vole ničí svoje jako buňky, to bye. <kly> Takže to mi jako, to my jako fakt přijde hrozně, to a nejlepší argument, co má prostě chramty a vždycky měl tak, chramty se na internetu nehádá, protože těm lidem nemůže reálně pak rozbít hubu. Tou pálkou, nebo tím Fedršvertem jeho. Ano, ano, to, tou pálkou, ano. Páteř se snadno to krupne, když se na ní dupne, ano. Jo, to je jeho hláška vlastně. Jo. To je, ano, ano, a ještě jednu měl ty vole. Ještě jednu měl. To no, chrám ty není úplně malý kluk, no. No, ty vole chrám ty má 2 metry pět. Hmm. To je jako je další radar. No. <laughs> no, to, je, to je big boy. To je big boy. Takže jako je to, je to, je to, je to funny. Je to funny. A, a Noba, časný... Noba píše, planet site čistka, byla mrtě. Jo, dneska mi přišel e-mailem nějaký drsný peč na Planet site, který slaví nějaký výročí. Anyway, zpátky k trollům na internetu, protože to, to s tím čurákem na, na těch nožech mě fakt dostalo. Že je schopný být tak drzej, že ukladne něcí práci, přisoudí to někomu jinému a řekne hejtujte. Co z toho kurva máš, kluku? Tak jako, na tomhle tom je založená celá airsoftová databáze zvlášť, jo. Prostě, here Turfult, you hate now. <laughs> Co? tyhle ty ty museli asi třikrát znovu reinstatovat jenom proto, já musím nenávidět ve jménu nenávisti, víš co, ty, ty bude to ty jenom má Isis, to je Airsoft Isis. Jako ano, jako ano. Úplně uh, nejvíc mě dostávají, jako, hele, když najdu nějakou jako hrozně hardcore tvářící se Airsoftovou skupinu, a jo, která... vidím, počkej, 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 a vidím v jejich příspěvcích, že teda aspoň jako jdou na tu střelnici a něco s tím akvérama dělá, nebo aspoň jeden z nich má ten zbroják a nějakým způsobem. Aha, teda tak to jako nemyslíme těma... tu samou, protože tam No, nemyslíme, já jeden... jako general idea, general idea. A když prostě vidím, že taková to je jako taktická airsoftová skupina, fakt teda tam má nějaký ty videa z té střelnice a jako fakt se snaží, tak říkám, jo, dobrý, tak ty vole kluci mají zápal, tak jako dobrý. Ale když pak vidím oh yeah, jiný, oh yeah, jiný oh yeah. rádoby, rádoby taktický airsoftové skupiny, který jako si na to hrozně hrajou a hrozně to berou jako hrozně, hrozně vážně, ale v životě na střelnici nebyli, nedej bože, jeden z nich by měl třeba zbroják. tak ty vole to už jako si říkám, hmm, Ne, <laughs> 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 to jako to, no, to, to a pak ať ve vestě jako no. si neumí srovnat zásobníky potom. <laughs> No, tak tam těch... Ale úplně nejdržnější jsou ty, co jsou tak LH a mažou si na fotkách ksichty. No, to Abyste je nemohli identifikovat, že jsou čuráci. Ano, a potom je vidět, že jediný, kdo ten příspěvek liked, tak byli všichni oni. Takže si můžeš tady všechny jejich profily, že? Protože tam fotky z toho mají. Jo, to je ten nejlepší server, Jake. Je ta Airsoftová skupina, kterou jsem tady už jmenoval, ale chci mít klid, tak ji nebudu jmenovat znova. Nikde nemá uvedeno, že je to Airsoftová skupina. Vyložuje se tváře, jak soukromí kontraktoři, čili doslova, mm -hmm. jako že byste si je mohli k zajištění objektu najmout. Všude proto, má za ale a v popisu, či... to dokonce, ano, v popisu to dokonce na stránce mají, že jsou to ty... Jo. Že Nik, to nikde ani zmínka o Airsoftu, my s Fixem, protože jeden z nich akt, vyloženě aktivně hejtoval Tark a chlubil se, že nahlašujeme videa a že my zmazali kanál, jo, jejich nejvyšší. Tak my jsme koukali a jako jsou fakt PNCčka a teď to bylo, co fotka, tím divnější to bylo a pak jsme viděli jednu náhradnou fotku, kdy bylo vidět do M4 -ky. a ta bronzová softová hlaveň to bylo. Mňa, mňa, mňa. To bylo, bylo, bylo to funino, bylo funny, no. Bylo to pak už to, jenom to prostě po, pokračovalo, ty vole. To, prakticky co jako aby měli představit prostě prakticky, prakticky to byly čtyři hodiny, já turful vedle sebe u jednoho monitoru a bylo to enhance. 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 A pivo pivo pivo, jako... pivo, pivo bramborky, kuře a To to bylo, to bylo jako douna prostě enhance. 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 Tak to to bylo funny, no. Takže jako, když prostě... Ale nejlepší byl, proč má ten Glock mimo baterii? <laughs> ne, nejlepší, vole, to bylo... To bylo prostě... Nejlepší bylo rozbíjení okýnka. No, to, ty vole. kdybyste pochopili, ty idioti si zničili airsoftový Glock tím, že si mysleli, že tím softovým hliníkovým sráčem rozbíjou okno u auta. Oni se přitom natočili a dali to na Facebook. <laughs> nejlepší je, že morci rozbíjeli, vole, v okno u auta tou tím pistol, tě tou glokem, tím nesou to je glokem a v druhý ruce měli otevřený ten, vole, ESPčkovej. Jo a v druhé eh, ruce, ruce měli SPčkový, obušek, který je levnej a to v okno bys demoloval, anebo já jsem drsnej, udělám to jsou to glokem. Nic, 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 asi na pátý mu to došlo a pistoli si dokurvil, už se nedotáhla do baterii. To bylo, to bylo fakt jako... <kým> oh. A tyhle lidi no. mě nesnášejí a zabanují mi kanál, jo? Jenom říkám. Ano, a tyhle, tyhle Myslím, že hlavně, jsem vyhrál v životě. A, a hlavně jako... Mm, tyhle ty lidi jsou takový ty největší řvouni, který řvou, když něco, někde nikde něco není LH nebo nedej bože podle nějakých jako rádoby, rádoby taktických věcí. To, to jsou přesně ty lidi, který vyloženě prostě chodí na všechny těch příspěvky i těch začínajících prostě Jako, hej, jako z, jako každý někdy začínal, já se jako budu dostávat do zbraňového světa, takže já taky budu začínat ve spoustě věcech. Ale, ale prostě, že ty už máš nastřílenou z něco. Ale, ale nikdy by mě jako nenapadlo prostě zajít za nějakým ty vole kidem, který se jako vyfotí uh, na Instagram, jako že hele, tady, vole, začínám s Airsoftem a nedo, jako nedovedu si představit, že bych prostě za ním šel tady, tohle máš špatně, a tyhle si lidi, to, je to ztráta prostě... času, že jo? věc první a věc druhá, jako pokud bude chtít, tak si o tom zjistí věci, naučí se to a pak praktickou věcí se to naučí. Ale tyhle lidi, to je přesně ten typ, který tam prostě přijde a fakt jako si vynaloží ten čas, protože oni prostě, oni tak trénujou. Train how you fight, train how like you fight. Jo, how a do prostě you fight, když to střílí plastový kuličky ty debílky. takhle prostě jako kluci trénujou a mají to nacvičený a jsou to nejlepší broci taktický, tak prostě přijdou ty vole do toho, k tomu kidovi a začnou mu tam vole psát ten sloh ty vole komentáře a to má špatně To je jako... Ty vole, je, je, mě se v hlavě dokola pře, př, přetáčí, vole, jak si zlomil málem to zápěstí s tím glockertím, jak se To bylo funny. A ono teda jako, ono to je tak nějak jako problém, ať už Airsoftu, nebo i teda jako reenactmentu, Ale kdo z vás by to dělal, kdyby z toho nebyly fotky na Facebooku a na Instagram? Jo, což hmm. jsem, k tomu jsem se chtěl dostat fixy. To, to jsme taky usoudili po těch hodinách klemení se. To bylo snad jediný in motion video, co tam měli, protože oni tam měli strašně drsné fotky z hand to hand kombatu, z čištění baráku a tak a já si říkám ty vole fixy. Proč to jsou jenom fotky a nemají nic natočený, když jsou tak drsný a takhle se prezentují, no protože hovno umějí. Oni se jenom rozložili, tak jak to viděli někde na bat tréninku, vole, na mount tréninku, vole, fibuáčku. Tak se tam rozhodili a pak zase se vrátili k tomu, že neumějí nic. Jo, a viděl jsem, v těch hand to hand fightech to bylo nejvíc evidentní, protože to bylo vždycky fotka. Statická. Žádná ruka v pohybu, žádný chvaty nic, prostě jenom zastavený framey. Jen kuci zapozujte mi. A já říkám, no to nebude craft to nebude musat do nic, co se tady učí. To jsou pózy. Hm. Na to koukali. Takže jako samozřejmě tím, ne, aby mě někdo nepochopil špatně, jako samozřejmě pokud pokud uh... Ano, ano, vím moc dobře, pojď asi. Uh, neházím tady nějaký hit na my boys renaktor jako jo, to, to Já asi ne. vím taky, kterou, protože jsem je viděl na slavnostech. <kly> Viděli jsme všichni na slavnostech, bohužel. Uh, <kly> ale jako ne, že bych tady házel nějaký hit na moje boys, jako renaktorský. ale prostě nalejme si, pokud jako fakt trénujou a nějakým způsobem fakt jako to tím žijou, ale jako nalejme si čistého vína Kolik lidí z nich by to reálně dělalo, kdyby z toho nebyly žádné profilovky, žádné fotky na Instagram a tak, a tak dále. No to se dá zeptat naprosto jednoduše, fixy. Který lidi to dělali před Facebookem a před Twitterem? Které... Ha, ano, ano. To je, to je pravda, no. To je pravda. To... Jako jasně, je, je potřeba občas někde hodit nějaký ty, občas hodit nějaký uh, fotky, příspěk na Facebooku, aby si se rozšiřoval dál aby si se nějakým způsobem jako dostával na lepší akce, na prostě... aby si ti lidi šimali. Ano, to je potřeba. Ale prostě... já, já, já přidám ještě jednu věc. A strašně mi to se když tohle to ty lidi dělají. Kor jako ty cloud chaseri, on se jim takhle v angličtině říká, prostě ty lidi, co naháněj. Koťas mi poslal fotky. Ano, ano, to jsou oni. To jsou to oni. co <laughs> <laughs> jsem chtěl říct, co mě na těchhle lidech taky neskutečně sere, a dělal to mimochodem Vince, aby jsme si do něj kopli ještě strašně rádi se fotěj s cizíma pučenýma věcma. <laughs> Jesus fucking Christ! Když máš Facebook, lomeno Twitter, lomeno Instagram plný věcí, které ti někdo pučil a ty si s nima fotíš, jako by byly tvoje. I fucking hate. Mm. A dělají to strašně lidi mm. s autama hrozně rádi. Řekněme, mm. Řekni mi, kolik mám já fotek s cizíma autama? Když jsme dováželi s Davem, Challengery, Kamara, kadylaky. Ty vole, máš asi jenom jednu. To je jak tam stojíš s tím kloboukem, a s tím Na tom ramu. Jo, na tom ramu. To je jediná fotka, kterou máš, Jo, no. jednu. Mám celou jednu a to bylo pro, to bylo mimo jiné pro prezentaci ty akce, která se tam dělá, takže to hmm. bylo součástí marketingu. Jinak, jako projíždím svůj Facebook and I have zero photos of shit that doesn't belong to me. <laughs> jo, jo, dobře, mám tady tu mg 42 Kterou jsem měl půjčenou na natáčení, tak jsem si ji vyfotil ne se, se, ne se mnou, ale na židli, jaký mám. Ah, hřích. Oh. Ano, kotě si, to je odo. <sklíž> Taky ti je poslal? jo. Dneska dávali nové fotky na Facebook a bylo to čisté koment. Ale ne, ty, tyhle mi fakt nevadí. Tyhle mi fakt nevadí, tohle je fakt jenom pro zasmání. Já je neotravuju, oni o mě na rozdíl. Tak, od ano, my. ano. Ně, něco jiného je zasmání a něco jiného je prostě. Jo, má tady ještě interiér ještě toho transamu, toho pontyaku. Ale to je opět teaser na video, protože to je fotka přímo z videa, čili z produkce. Jinak nikdy nepředstírám, že mám něco, co mi nepatří. Nikde. Což mi připomíná, že ty vole, my jsme byli spolu třikrát na střelnici a já jsem se ještě ani jednou neufotil s nějakým twinkerem, ty vole. Protože nejsou tvoje? To budu muset na Jasně, já mám tady tunu produktů na kovárně, protože že jo, zase něco, do čeho jsem dal ruku, tak to si tam dám, že jo, a jde to zákazníkovi, OK. Ty vole. Protože jistou chvíli to bylo moje, když to vylezlo. Já si, já, si, já si potom, až až někdy zase pojedu na střelnicu, tak uh, si potřebuji počít kvéry a si influencerský post jako s tvýma kvérama a budu říkat, jo, ty vole, kouky, tak jsem bohatý. Samozřejmě <laughs> je to marketingovárny, jo. Takže, takže aby jsme se původně vrátili k, k tomu reenactmentu, tak... Mohl jsem se teďka fotit s moc pěkným Chevroletem Avalanche. Ne. <laughs> Má Lambo Style dveře, nahoru se otvírá. Mm. Tak... Uh, bylo by fajn. Bylo by fajn. Kdyby lidi nebyli člověkci. Bezkrátce ano. Bezkrátce ano. Vy jste nebyli pochli! Bezkrátce ano. Přesně tak. No ale ono tam je furt jenom verze 2! to si děláš koze! Fixe se chystá dostat Like Ty vole, to bylo hardcore. Jirka píše, mě stačilo, když byli CSKři na Střelnici, to bylo pěklo. Já chce, počkej. To já si pamatuju, to, z toho jsem umíral já, že nějaký... ...influencadly? Ještě když se jim tak neříkalo. Když byla relativně čerstvý Rainbow Six Siege, tak profesionální hráči toho... ...byli s reálným člověkem z SAS na Střelnici. And I died. I died a little mm. bit inside. Mm. Ten člověk měl takovou astrotrpělivost s nima. Mm, to já věřím, no. E... Jako s těma s lidma, bohužel, jako... Nevím, jestli to dělal Ga <coughs> GameStop nebo IGN to video. Prostě nějaká velká korporace. Mm. Fake, fake newsová. Ale ty vole, chudák ten z SAS. prostě Tak jako chlapušeku padesátní, takže jako SAS veterán vyloženě. Nechci mu přidávat roky, ale vypadal na to. což vypadá že všichni, vole, po prvních pěti letech služby v takovýhle jednotce. No. A ne, ne. Ty lidi nemají žádnou sebereflexi, že by na tyhle věci neměli šahat, protože za o tom nevidějí nic a není to jejich lifestyle. Jako je, takže mu bylo asi 30. No. Na základ se k nám na braný cvičení zavolali lokální airsoftovou skupinu, aby nám ukázala zbraně. A... no, je pravda, že tohle to jako škola. Já jsem chtěl no. říct, to by nebyla jediná škola. No, tím, já ne, ale za to, jako... co tohle dělám, mi psalo víc lidí, že se zvou, zvou softváři na bráný den do školy. Je, je, ano, je pravda, ale že tohle to dělají i jako kempy, jako strašně letních kempů, jako tohle to dělá. Že no, prostě... to je hrozně výdělečný, ty airsoftový kempy, fixy, jako co se tam protočí peněz. abych to dělal taky, kdybych, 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 kdybych se jako nemusel dívat do zrcadla na sebe. jako ty vole, to je prostě. No, dobrý, no. Jo. Mám kamarády, co to dělají v Milovicích, že jo? A nejsou to kuci skrz Krstokruzu, jako kamarády, který kamarádi zberou na dělá to v Milovicích, jo? ale... Tak on ho má v piči, že jo? on si vydělá prachy, děcka jsou spokojení, všichni jsou happy, jo? Jenom my, my na to koukáme a oh, do, oh god, oh god. <laughs> Je to... Jako naštěstí, naštěstí. když potom jako lidi přijdou k reální zbraní, jako pomocí své vůle, a ne, že se od někoho počí kverdů zbroják má. Tak naštěstí jako je pravda, že ten zbroják, jako, nebo ta příprava na ten zbrojní průkaz, tak uh, tě jako vyžene spoustu věcí, co se můžeš naučit v těle z těch rádobě airsoftových skupinách jako z To Což to, je super. Koťas to dobře uvedl, ty softotábor. Zastřílíš si do dětí, tím pádem je to dobrý. Vod, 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 vod. What? Hmm. A! Ah! <laughs> ne, hmm. jako skoro bych řekl, že máš 100% pravdu fixy, ale bohužel zbroják mají i některý totální hovada. <laughs> hmm. Já jako nevím, nevím, co na to říct, no jako ano, bohužel ano. Jako... Protože že jo, zase mluvím ze své zkušenosti, když se mě snaží každý František cancel já jim, já jim, oni si myslí, že já jim šlapu prostě po pěšince tím, že to učím moderně dělám věci moderně a oni, že jsou svazáci těžký a no ono i ty třicátníci, čtyřicátníci jsou častokrát dost nesnesitelný v tom, protože je ta česká mentalita, já to umím nejlíp a všichni ostatní z té sračky je tady strašně populární v tom střelectví. To je strašně těžký najít si kamaráda a naštěstí jich mám dost ve střelectví, který se učí každý trošičku jinou metodiku, každý jiný manual of arms a nějak to dáme dohromady a jdem si zastřílet, jo se teďka bude chystat, až se otvírají střelnice, tak půjdeme s partou čtyřech lidí a každý je jiný. Jeden je policajt, jeden je záložák, jeden je profik, jeden je ze zásahovky a každý je naučený trošičku jinak. A máme v piči, nikomu neříkáme, jak to udělat líp. Se jdem bavit do na tu střelnici. Jo? No, to je právě ono, no. no. A pak přesně vidíš, pak přesně vidíš vys kolikrát jako ty střelecký dny. Kdy prostě ti tam jako stojíš teda u toho Guntebu a ty tam prostě vidíš toho týpka, co tam přijde, ty vole 30 let zbroják, 40 let myslivec. A jako. <laughs> <laughs> já si já, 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 já myslím, že tady je. Může... Půjdeš si naklíš, jak to říct. To normálně. Úplně to mi jako... to připomíná toho idiota na Jelenu před mnoha lety. Jak si koupil uzi? Klasický izraelské uzi, tu prvogenerační verzi, myslím, upravenou zelený sport. <laughs> A <laughs> jo, z Uzi střílí z otevřeného závěru. On neviděl, co to znamená. Střílí z otevřeného závěru. Hmm. Literally na to kouká, jak je to otevřený z boku to vokínko a to hmm, to, co to je? proč to tam je? A jako tvoje voko jenom začíná jako tikat. <laughs> hmm, pr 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 proč jsi to koupil? Ty já nevíš, na jakým principu ta zbraň funguje. Ty, ty, nech, ty necítíš to, že když to zmášeš, tak to nevystřelí hned? <laughs> no, Ono že to jako nejdřív cestuje dopředu a pak to i střelí. Vím, hmm. že on je smutný, že třeba jsem jako zažil, co říkal kamarád, že si jistý jeho kamarád koupil pistoli, co byla single action a očekával od ní, že najednou bude u mě double action. <tějí> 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 jako, proč se jako hauter? <tějí> <tějí> jako, já, já, to já, vidím, já, že já si ten fat koupí tu 1911 a... On to nedělá. No, no, ale jo. To, ano, přesně, koupil si 1911. Uh, eh, <laughs> a on, když mi to vyprávěl, ty vole, já jsem si říkal, co do piči. Prostě, ty, že literéle, prostě... na to jsou otázky v testech na tohle. To je, eh, za prvý, za prvý. A jako za druhý, je, je dobrý se dostat do těch, těch, věcí, jako když už potom si chce člověk nějakým způsobem jako kupovat věci a tak. Protože jako jo, jo. Je, je něco to... jiného, něco jiného je si koupit jako kvér za uh, 20, třeba 20, no 20. Něco so, jiného 19,11, to za 20. To možná čína od Norinka, ty vole. No, základní 19,11 19, 19, se so začínají na 35 tisíc, dobrý. Uh, 30, no dneska. – so Ne, ne 20, já jsem chtěl 30. říct, něco jiného je si prostě koupit pistoli za, dejme tomu za 12 000 a něco jiného si koupit prostě pistoli za 40 a potom jako zjistit, ty vole, to na něco chtěl. Jako, jako do, do, dobr, dobrý punk je ty si koupíš něco, co ani nevíš, jak funguje a vyhodíš za to takovýhle prachy. To jako, no ale tak jako, hele, to se nám krásně, krásně se nám ten typ lidí prezentoval, když jsme byli v zahřívatý střelnici na těch, na těch jelenech, když jsme byli. To tak jak je tam čerzec, bylo, 75. To byl jiný moment a to byl, ten den byl jeden z nejhezčích momentů mýho života. To bylo krásné, to bylo vyloženě prostě krásné, ale uh, jsem, jak tam stál, my jsme, že jo, měli uh, naš, naše to stanovisko. To bylo tým Double Fal a Double M Šťoura, já vím. My jsme, my jsme měli naše stanovisko, my jsme vlastně měli dvě stanoviska. my jsme jo, my jsme si dva stavy, no. Dva, dva stavy a vedle nás o jeden nebo vo dva, o dva… O tři, oni byli tak, úplně tak, na kraji, úplně na kraji ne, byli. nemyslím tyhle, si, myslím toho, co tam byl veprostřed. A tam byl prostě Borex, který vidíte, že… To bude nějaký ředitel, manažer nebo tak prostě. Jo, myslíš jako... toho s tou toho ostřelovačkou, toho No, No, a to oh, je přesně to, to, ten typ ten lidí. Byl, ty vole, ten, byl, ten byl jak ze seriálu. To je, to je prostě ten typ lidí, co mám peníze, chci si dokázat, že udělám zbroják a koupím si nejdražší kvér, co můžu a pak s tím teda na střelnici, ale to, že nevím, jak se drží, jak se celkovo ovládá, to neřeším, protože jo, se, hej, mám se, co, on, co on to tam, tam měl desert jako střelovačku, něco šíleného, Asi... no, nebo no, MSR-ko no. možná měl, prostě... Mě... S optikou bych řekl, že to máme tak 150 litrů, možná víc Nejmíň, Nejméně, nejméně. Já no, měl tam tak... dvojnožku od Herise, prostě tak, jak to znáš z Call of Duty, tak jsi to koupil. Myslím, vlastně. si, myslím, myslím si, že i jako nějakou custom pažbu tam ještě měl, takže jako. A Myslím, jasný, že, dvěst... že tam měl i vlastní oporu pro to. No, jako nějakých 200 litrů nebo kolik tam prostě. Jako no prostě měl. velké peníze tam byly. A teď ta manipulace, a teď tyhle. Hmm. On si vezme tenhle ten Precision Rifle, co střílí sub- MOA. Na 50 metrovou střelnici. Hmm. Aby prezentoval, že má peníze. Aby flexil. A. My tam s těma našema historikama vole, 10 tisíc za kvar, zdarak svina! Když na stíliš líp, jak on ze 120 let starým mourem. Ale... To je prostě vlastně takhle posírat tyhle pozér je nádhera. <laughs> Sně, ale my s z mušketou, tak jako, všechny stanoviska nevidí, vole. Get fucked, No ono teda, Turfult, ty, ty, jako, co si budeme povídat, ono teda, když ty začneš pufat ze, ze své parky, tak teda ostatní okolo tebe teda taky nevidí. A neslyšej. A neslyšej. A teda jako ten flu... My jsme tam, my jsme tam stali, Že ty jsi, že jo, ty jsi začal pufat a my jsme tam stáli vedle sebe s nalevo od tebe. A ty vlastně, když jsi začal pufat... Tedy se začal pufat a jenom jako pfuch, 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 to se tak na sebe, na sebe podívali. Dobré, že? Dobré. <laughs> a jeli, jeli i do strany, jo, fouk, Jo, to bylo boží, vole, to jako ty piče. Jo, když vlastně taky měl půjčenou moji parku i stačkou, no, takže vě, vědí o co go, no. Jako tam, ona fouka, tak... no, mám tam BCM -ko na tom. Ty vole, plamenomet, jak popisoval se ty vole, tak to bylo boží prostě. My jsme tam tak jako s tím dobré, že? Dobré. <laughs> dobré. Ale z toho je taky ten výmnot Tenhle Tahle to je ten, se... jo, freedom, jo. Ty vole, to bylo krásné. Já nevím, už ani koho to napadlo, že si uděláme jako freedom, freedom shooting. Prakticky, co je freedom shooting? Uh, vezme ne se si jen jen to si jeli to. <laughs> ano, pak jsem si teda stopnul já se sevem uh, vezme se uh, střelec, <clears throat> vezme se druhý střelec, vezmu se minimálně dva zásobníky a prostě to tam pošlete, ty vole. Ale jakože na dobytka, prostě žádný míření, nic prostě. Tohle je terč, zabího. ho. Víc. Hemedril. Prostě hemedril. Na ferovku to hemedril, hemedril. prostě Prostě procvičit ukazováček. Jako ty vole, a to bylo hrozně kr... Tam byla prostě nějaká uh, oslova se svobodu, nebo s čím to tam bylo. Byl, uh, byl, tam, prostě zážitková střelba, někdo si objednal zážitkovku. Nikdo Z... někdo si objednal zážitkovku, <laughs> to jsme jim teda delivernuli. <laughs> to, bylo, to bylo hrozně krásný, uh... Tam prostě přišlo, já nevím kolik tam bylo, asi nějakých sedm, klu sedm chlapů, sedm chlapů, nějaký dva kluci tam s těma byli. BNT přišli Echovi. Hm? Uh, byli tam asi nějakých dva kluci, sedm chlapů, nějak takhle a prostě bylo vidět, že tam bylo rozmezí 25 a 40 prostě, jo? Nik, Nikdo se, pro, nik, jeden z nich, byl, vím, že tam měl tričko ženich, nějak na sobě jeden. A, že, že, že ženímu... funguje, teď už opravdu funguje, stahuju, pokračuj. Uh, já vás za chvilku opustím. Uh, Ale buď tady, to je byl... dobrý, já můžu streamovat do kolika chci. Že, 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 že tam byl ženich, myslím, že byl nějak takhle. A mm, měli tam zážitkovou střelbu a mě, zase je tam ten uh, týpek z té střelnice a mě byli úplně na první by stanovišti a my jsme byli úplně na tom posledním, my jsme byli úplně na konci. Což teda, jestli to je nějakých 10 metrů, takže jako, nějak tak jako daleko to nebylo. A bylo hrozně krásný. to. My, jsme tam byli, jsme tam byli od rána, my jsme tam byli nějak od sedmi, ty, nebo od, od, osmi jsme tam byli, myslím, ne? Od osmi asi až do jední, nebo do dvou jsme tam byli. Od devíti. Tebe bych ne, životě neprobudil takhle, protože se ještě chodil do starý práce. Ne, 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 vím, že, vím, že tenkrát se říkal, že musíme stávat brzo, že myslím si, že jsme to měli, že jsme tam měli na osmou. Protože vím, že jsme a museli jako jo, jo, jít vod... jo, jo, máš pravdu, od sedmi jsme nějak odjížděli, viď? No, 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 v sedmi jsme nějak odjížděli, jsme tam byli na osmu, to já si pamatuju, že jsem stával, že jsem jako stával fakt bezo. A uh, přišlo mi to, přišlo mi to jako hrozně hezký, jak prostě tam potom oni přišli, nic, přišli vlastně nikdy od desát, takže my už jsme měli rozestříleno nějakým způsobem. A všichni prostě, dar, dar, dar. Dar, dar, dar. a to bylo hrozně hezký a jdem k terčům, jo, jdem k terčům. Tak jsme šli k terčům tak jsme si tam rozestavili všechny jako do jsme si je nový trče, vrátili, vrátili jsme se zpátky a začali jsme si páskovat, začali jsme si páskovat 56, začali jsme si páskovat devítky, začali jsme si páskovat 762 a to bylo nádherné, jeden z mých krásných zážitků, který si budu pamatovat do konce smrti, tak se rozestavil Turfult jeliťák vedle sebe. To byly faly nebo šťory? Pr, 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 první byly faly. Takže. První byly fali. První byly faly, to prostě bylo Big Dick Energy. Big Dick, Big Dick. Vstoupili se vedle sebe. 20 palcový hlavně a pojď. 20 palcový hlavně, dva zásobníky. A teď tam vpravo u té první skupinky, jak tam byl ten ženich a okolo, tak... Jako jo, a Byl tam ten střelecký to a jeho kamarádi. Tak, tak. A on tam prostě měl na stole, tam měl 58, nějaké tu tam měl, pak tam měl nějakou kozlici, nějakou Remingtonku, myslím, že tam měl. A no, a prostě si jako, vybrali prostě, co si zaplatili za ten zážitek, no? Tak... Uh, tam prostě, jako to jim to tam vysvětloval, teďko. tohle je vzor 58. Je to bráže 762 krát 39. No jak, jako prostě polopaticky, jak to šlo? Prostě polopaticky Wikipedia, prostě kontrolce C, do jeho mozku. Pa, pan, pan, prostě, pan, učitel, Wikipedia. Pan učitel, pan učitel, A zhruba tak to se drží. a v ten moment Turfu s děliťákem spustili Hammond Ty <laughs> A nebyl to jeden zásobník, nebyly to ani dva zásobníky. Ah, to bylo kurva <laughs> na tohle to je a tak to se drží. Ba, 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 ba. <laughs> to zdělo jak jste skurvený a pač insurgenci ty vole. Ty vole, a teď to ta začali posílat, ty vole. A teď jenom si viděl, jak jenom všichni tu hlavu. Ale oni tam všichni, koukali na ten stůl a vůbec nevěděli, že tam jsme. A jenom prostě všechny hlavy. Oh, <laughs> všichni tam ty vole čuměli. <laughs> boží, ty to bylo fakt boží. <laughs> učitel tam. Učitel, já jsem na to udělal ten mým s tím, tím přihlušeným ptákem, jo, já jsem ty na to ty no. vpívá, tak to jsem udělal potom já, on nikde bude na Facebooku, to, na Tarku. To Freedom rád, Pitcho ta... to mám tady, že jo? Jo, Freedom Pitcho. Tak já to, já a, to jo, najdu, je to, je to na tark Facebooku, furt veřejný. A to bylo úplně, já jsem, já jsem pak koukal na tohoto, toho, já jsem pak koukal... Uh já jsem potom koukal na pohled toho instruktora a to bylo úplně krásný, jak on nemohl ani nic říkat, protože prostě... Jako kuci, a tady <gledá> něco vysvět... Malinký, malinka, a to bylo úplně krásný, jak si kluci, jak mysleli, že, jako, že když se dostřeli zásobník, takže končíte. Aha, <gledá> romky, <gledá> <gledá> cvak, cvak, mrt! Cvak, cvak, jako mohlo jim to dojít, když viděli na tom stolečku, jak je máme vysázený venku. Ty vole, to jako to bylo nád, to bylo, oh, to bylo nádherný. My jsme tam stále sáli se věma se, s jsme prostě nechávali jsme se úplně... No, oh, to bylo, to bylo My porno. všichni tam prostě happy face a oni, miau. To Sorry, bylo, to to, to <laughs> <laughs> to bylo, to bylo prostě chlapský porno. Já se podívám, jestli kde mám to video. Já, se, já jsem to neměl uložený. Protože já se takhle nevím, připojím. Sto, nevím, jestli stočil ty faly. Faly jsem točil jenom chvilku. Ale vím, že, vím, že štovory jsou i na Tark Facebooku. Já si připojím takhle mobil. Takže tak mě to pust na Discord a Discord to uměl otevřít v browseru a tím pádem bych to mohl pustit do streamu. Uh, jo, já škuším, zkusím to. Tyjo. Ale bylo to nádherný. A připomíná mi to ještě takovou nádhernou věc. Skoro, že jste tam nebyl u toho, protože to tam byli policajti ze zásahovky, co mi půjčili, že o tu G36 ve fulloutu, tak jsem si zabzučel. Ale pak, řekl, pak, jsme se dohodli s nima, že půjdeme do střelišťa, a půjdeme na brokovnice only. A oni tam měli ty vole, já nevím, co policajti dneska používají, ty bys mohl fixy za brokny ve službě, jestli mají jako Turka, nebo jestli mají Mosbergy, nebo Remingtony. Benelli, Benelli mají food. Benelli, Benelli. Koťas u toho byl? Jo, Koťas u toho byl! To je fakt! mají Benelli, že je M3, myslím, pumpy. No, tak já jsem vzal spas a měl jsem ho nastavený na normálně pumpu, jo. Takže můžem, můžem, tak. Kronč, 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 kronč. A je tě takový, hele. Pa, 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 A teď ho jsi slyšel vedle tu policajtku. Jak to, že to neumějí ty naše? <laughs> <laughs> hmm. Ale to bylo tak nádherný. Ty vole. Bejt to potom na tahu streamu, tak ještě řeknu, to no, není maketa. <laughs> oh, oh, no, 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 no. Ty vole, ježi, a to, to fakt, já prostě na poctiváka. Eh. Ba, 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 ba. No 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 no. Oy oy oy, oh, so this then you got a license for that shotgun. I've got my license <laughs> right here by the queen. <laughs> a, to to bylo funny. Tak. Eh <laughs> uh, file uplot. Co ty zapomněl, že to bylo s kočiařem na té stranici? Prav... ještě že ho tady máme. A spra... aspoň potvrď, že jsem že ne kecám, ty bo. Ah. <gasps> a turf foot ne, nejsem, nejsem, nejsem aktivní na, na Facebooku Střelacví, tak nekecám. Mm, jako, já si už myslím, že... Umím spas slám. Jsi normální. Vidíš, tady se... Kde by, jak by mohl spas umět slám? Vat? Slamfire. Fire. To má normální reset. Okay. What? Ty vole, to není trench gun, kurva. <laughs> jo. To nemá slám. To není třeba hmm. To funguje jenom u, u kohoutkových. Ale Borče, uh, mám je, ale Ach, ja. musel jsem je, musel uploadnout, protože... A je liď, jaká slabý penis, koukám. Protože... to uploadnul. Protože to nepři, ne, nepojde ten, protože to nepojme le, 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 discord. Nevadí, pojme. nevadí, já to pustím takhle. Já jsem, já jsem tady zařízený, tak desktop. Volume na hull. A ještě máš tam datum u toho? Mrknu. Aby, aby jsme lidem řekli jo. přesně, kdy se to stalo. No, jo, mám 2029.5. Je to na těch souborech. 5.9. Máš americký formát? Mm. Jo, 5. Jo. září 2028. Ne, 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 se to ne, samo. Na na a uh, to video je 10.33. Existuje jiná brokovnice než spas 12, máš to si manuál, i jsem mu spas 15. <laughs> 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 A to je, to je to vypadá jak zbastlený bolter. Tak, desktop. Gentlemen, budu... tohle jsou šťoury. Fixy seš ready, it will be loud. Mhm. <laughs> Up. <tějí významený> Tam byl Bejde ještě ionijastý ten... Daniel Defensky tam za mnou boukal. Ten, ten lidi jako v casualy Old byl boží No prostě, jo. Jenom... Zásobník, hele, v kapse mám další, co jsou věci? Se <laughs> tě jako v Reload Blupem, boží, ale. A byl, jo, je tam vidět ty obličeje jejich, ty jejich obličeje jsou tam vidět, jak tam čubí od toho stolu je A teďka... No fall, fall mode, to je jenom deseti jo? Get fucked, fixy. Já, ty jsi tam nedal ty reloady. Pešek. No já, já, jsem, já, jsem, to jako to, já jsem měl skuč, skos. já jsem vlastně šťury jsem měl, ale fal, fal se nestihnul, no, fal jste začali dřív, než já jsem stačil ho vytáhnout. <laughs> tě, jak píše, ta štůra už takhle nevypadá. <laughs> ano, to je pravda, to je pravda. To, <laughs> to, je pravda, no. to, bylo, to bylo fakt boží, jako no, to bylo, pak tady mám ještě teda jeli jaka strange gunem, ale to bylo, oh. <laughs> Ach, poč. Ty vole, já... když už si připomínáme, když svět byl norm... Počkej, to už byl kův vlastně. <laughs> už byl kův, ale náš národ nešílel. Back in my day, viď? Back in my day, no. To bylo 200 případů, vole, globálno. Hmm. Um, Rozhodněte, um, co se má stát s tímto zařízením. Budeme A vše sloužit. to tady, vole. Jedna dávka Pfizeru před mutacemi neochrání, uvádí studie. Hmm. Bude hmm. Dokud neskončí svět. Tak. Přinášení souboru. Tak, tak. tak. Teďko najít toho chlapce a nahrát ho. To znělo hodně. To znělo, viď? No, to znělo, no. Jo, koťas, my všichni, my všichni. Ale on se už teďka vlastně může, protože není nouzák, že jo? Ty vole, tak to neujím. To obfují mě nevím. Uefy mu uef. Kamaláde. Na, na jo. <laughs> na vlastního, jo. <laughs> to je můj soukromý pozemek. Uh, Fakorito ofito, víš co? <laughs> na vlastní, on, on. Wow, wow, wow. Tak víš co, stavy pokrývají nějakých 20-30 metrů, fako. <totodató> Jeliť jak říkám, na vlase, premávaj, ale max 20 humán, tak ty vole, tam mají 40 různých střelíš. ty vole, dobažba, Ford není, Ford mám tu skurvenou plastovou, blastlovou. Blastlovou, blastlovou. A, ty, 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 ty už tam dal trenčito, tranči, jo? Trenčito. Trenčito. <tresposition> <trespimat> Dobré ráno, zákope. Up. Ty vole, ten autoplay mě tak mrdá u těch systémů. Je to, je to stupid, ano, je to stupid. Je... Jeli ty jedno trenčíno. Jeli to z trenčín. Čuch. Rá. Tam někdo štěknul do tajno. Rah. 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 Kill fight die, vole. Rau. Rau. A to čuřiť bylo krásné. Jo. <laughs> Takže... Na drapliku, by, kdyby na to šla softovat, tak by to asi... softová na to určitě nepůjde. Tak No bueno. Why would, you, do that? Taky mě to napadlo, že koupím Maru a rozeberu to, ale určitě tam bude určitě jiná fixace na to. Ok, Maru. Maru. Ne, já bych koupil APS. <laughs> chceš ráno, chceš ráno, chceš ráno. <laughs> S co to je? Co to, bude, co to, co to, do... provedli? Co je to další strojnice? Ano. Mhm. Ano, správně. No, další střelci. Představ si, že Jony byl teďka dokonce s Michalem Vavrečkou z Bezpatronu střílet a někdo je nahlásil, že ho nějaká dobrá duše. Jezi to Ně někdo byl velmi nespokojený, že během, během tvrdého březnového lockdownu si za zastřílet v kote. No, už to hmm. řeší policajti, prej, což je úžasný. Tak, takovýhle lidi přesně, přesně o těch mluvím. No, a to jsem tam no. měl být s nima, ale zrovna jsem byl pryč. Já jsem byl zrovna ve Varech. Hmm. To byl mimochodem poslední den toho lockdownu, jo? Poslední den. Ne, a nějaká to... dobrá se řekla, hele, vy tam nesmíte být, taková všechny nahlasy. To, to, nemá smysl, vole, to je prostě... Prostě to je čehu, čehunismus. Hmm. To je to kurva, no. Proto jako nebudu tady tu skupinu jmenovat, Uh, protože známe, známe, ne, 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 myslím jinou denakmen skupinu. Nebude tady jmenovat, protože najdou se prostě kreténi, ale jako z té poslední akce, co měli, tak taky jako byly docela neohroženě fotky a ty vole... Také se divím, že je nikdo nenahlásil, což teda jako je dobře, ale docela bych se bál jako dát v dnešní době takhle jen tak jako fotky. Jako je super, že se vrátili zpátky do akce, ale ty vole, takhle jako jen tak dát fotky jako no, na jako Facebooku. Bylo to trošičku o už vím, co myslíš. No, tři. no, bylo to, bylo to, mi přijde jako docela bold move od jistého člověka. Bylo to docela bolt move, chlapec, Protože no. Protože jistí lidé tam mají jako docela potenciální služební průsad, když to takhle řeknu. No, no, právě. <laughs> A jako víme, jaký jsou dnešní lidi jako to, tak jo. úplně čekám, že nahlásit vole fotbal příspěvek. A... Dá se jednoduše a... říct, co Čech to bonzák jako v tomhle případě. Bohužel, bohužel. Ono jako takhle, ono kdyby ne, jako v České republice neexistovalo to, že jakmile nemám něco, co mají ostatní, tak je budu nenávidět, tak by to bylo krásná země upřímně. Jo, to by lidi směl už máš starý to byto Jo, mám to tady, ale ono to má to? jaksi si úplně svůj jako super drsnej. Super Sup, Super fleet launcher. Mm, super uh. a, a už je to i v češtině, ty vole, jo, Ofiko Čeština, to by mohlo být zajímavý. Ale jestli to vůbec bude fungovat. Ono mm. už je to standalone kompletně, ani si to nemusí modovat doma, takže je to pl plug and play teďka. Tohle si video si uložím a poslu, pošlu vám ho do naší skupiny. Kočičky. Coffee or ordálky. 20... Brc, Dajís. brc. 23 minutové video před 16 minutami. Uje, to si, to si, to si dám si tak snídaně, to si dám snídaně. si jsou všude, ale v bývalém východním bloku určitě víc. No a to co jsme my, bývalý, bývalý východní blok, že jo? Mm -hmm. A jak je to kurva v těchto věcech znát? Mm -hmm. no ono. Ale kde se rodí nový, že, fixi? Mm. America. Jiho, bohužel To si všichni utíkají do Texasu, který funguje jo, jako... Jo, jo, jo. Fort Freedom. A ah, jís, šťoura mít berete. Na jís. Aha, já, se zas, já se kliknout, protože se mi zaseklo Blade of Agony. A ah, všechno funguje je, tak nádherně. Je, je, tě jako, je jako šťoura, jako No jo, prostě kolt, no, prostě kout. No nic, tak jo, Turfu, v tom případě uh, užijte si, užijte si uh, Blade of Ugony. Blade of Ugony. Mějte Se, uh, já vás už tady nebudu otravovat. Užijte si Truffulda. My se fe pak fejdem si... na... No toto jsme se domluvili. Ano, ano. Uh, užijte si tady turfulda. nebudu vám tady to, už kecat... To, to znělo keca, hrozně... to, Nebudu vám tady to, to už kecat To keca do hlavy. pirátsky, fixy. Věď, věď, věď. Nebu, nebudu vám už tady kecat do hlavy, protože mě stejně všichni nenávidí. Takže, <coughs> užijte si hezky zbytek večera a ahoj. Tak jo. on už byl pryč, než jsem, samozřejmě. Tak jo zastavuju talk show, kolik se nám táhle hoďku a půl a teď konečně jdeme do Blade of Wagony 3. Give me a second.